Je složená z
vlastně z 50 států tady těch. Plus tady máme ještě teda Aljašku a Havaj, teda tady na tom není. A každý stát má určitý počet obyvatel. Tomu počtu obyvatel odpovídá právě sněmovna reprezentantů. Každý ten stát, například tady, můžeme si nějaký konkrétně říct třeba, jo. Například tady třeba Texas, který je tady, Texas, má 39 respektive, ono to bude trochu zličnější, respektive 36 členů sněmovny reprezentantů a dva senátory. Funguje to tak, že každý stát má podle počtu obyvatel zastoupení ve sněmovně reprezentantů a pak zároveň každý stát má ještě dva senátory. Dva senátory má každý stát, takže každý tady, ať už je to Oregon, nebo je to Idaho, nebo Montana, každý stát má dva senátory. A, ale každý stát má jiný počet ve sněmovně reprezentantů a je to podle počtu obyvatel. Nejvíc, nebo takový největší státy jsou Texas právě, ten má 38 s těma senátorama, takže 38 volitelů následně. Pak tady máme třeba to má hodně, já tady koukám, tam to je napsaný, Florida má 29, pak třeba Illinois má 20, pak má New York má, kolik má New York? New York má 29, docela hodně, má taky 29 New York. A v každém konkrétním tomhletom státě se dělají volby a každý stát si zvolí většinovým poměrem. To znamená, že hlasujou lidi a vyberou si buď republikánskou stranu nebo demokratickou stranu. A ten, kdo má přes 50% hlasů od lidí, ten získává všechny ty zastupitele v tom státu. To znamená, dáme si konkrétní příklad. Třeba Texas má 38 těch volitelů, tomu se říká volitele, který pak volí toho prezidenta, má 38, to je počet, který má. A tam například v době, kdy byly volby Baracka Obamy a Mitta Romneyho, tak v Texasu byl poměr hlasů 57 ku 40. Protože oni tam samozřejmě ještě můžou volit někoho jiného, ale protože těch stran je i víc, ale tyhle ty dvě strany jsou samozřejmě největší a berou vlastně skoro všechny lidi volit buď republikány nebo demokraty. A ten, kdo má většinu, tak ten získává všechny ty volitele v tom státu. To znamená, že potom těhle těch 38 volitelů z Texasu se pak rozhoduje, koho bude volit za prezidenta. Je tam taková jedna věc, že například právě Texas je dlouhou dobu, několik desítek let, je republikánský. To znamená, že vždycky tady vyhrál republikáni. Stejně jako třeba naopak v New Yorku. V New Yorku a nebo v Kalifornii. Tak tam právě Kalifornie tady, tak tam právě volají poslední desetiletí vždycky demokraty. To znamená, že jsou určitý státy, kdy už ty hlasy jsou jakoby rozdělený a moc se tam tyhle ty volby neprožívají v tom smyslu, že tam nejezdí moc prezidenti, protože docela jistě vědí, že v Kalifornii, v New Yorku jsou takový demokratický státy, kde skoro vždycky vyhraje demokratický, nebo vždycky vyhraje demokratický kandidát. Naopak teda právě Texas a tady ten střed Ameriky,
Nebraska, Dakota, tak tady vždycky vyhrávají republikáni, takže tam to vlastně je už jakoby dobře dodaný a rozhoduje se v pár různých státech se rozhoduje. Hodně důležitý stát, o kterém se hodně často mluví, je Florida, která teda, kdyby jsi měl ukázat, kde se volí hodně republikáni, to znamená teďko, to bude Donald Trump, tak tady v těch státech ten střed a ten jich takhle je republikánský, jenomže Florida je zajímavá v tom, že na Floridu se hodně stěhují důchodci na stáří. A jelikož to jsme si nedostělili, máme ty dvě hlavní strany, co jsou teda republikáni. Versus demokraté. Dá se vlastně říct, že republikáni je taková jako pravice a demokraté jsou jako levice. Je to trošku braný z jiného pohledu, je to braný z amerického pohledu. Úplně nemůžete brát jakože u nás, ale tam je to braný jako prostě pravice versus levice. A jelikož důchodci jsou tak už jako obecně známo, spíš jako levicoví voliči, tak tím, že se stěhou na Floridu, tak na Floridě potom vzniká to, že je tam hodně těsný rozdíl. A například, když jsem vám říkal předtím, že Obama versus Mitt Romney v roce 2008, to promyslím, tak na Floridě to bylo o 1% pouze vyhrál tam Barack Obama. Jenomže, přátelé, to právě to, tím jsem vám chtěl ukázat, že jakmile teda se rozhoduje tak, že v každém státě získá každá jedna z těch stran všechny volitele, tak nastává jedna zajímavá situace. A to je ta, že se vlastně může stát ten fakt, jako třeba například, když kandidoval Donald Trump v minulých volbách proti Hillary Clintonové, tak Hillary Clintonová dostala v celkovém součtu hlasů v Americe o 2,868,000 hlasů víc. To znamená, že Donald Trump dostal méně hlasů, ale přesto ty volby vyhrál. A to právě z toho důvodu, že z toho, ale jestli to nepochopili, tak vám to ještě jenom vysvětlím, tak je to z toho důvodu, že nezáleží na tom, kolik hlasů získá, ale v tom, kolik získá těch volitelů v jednotlivých státech. Ještě si mám to mapu jednou. Pak znamená prostě to, že nezáleží na tom, kolik máte hlasů celkově, ale kolik vyhrajete států. A tím pádem, kolik máte počet těch volitelů. Těch volitelů, přátelé, dohromady, když sečteme všechny státy, tak máme 538 volitelů. Jak jsem říkal, každý stát má jiný počet podle počtu obyvatel. Ono se to časem může i měnit. Teď je nějakou dobu to stejný prostě. A z toho 100 je senátorů. A zbytek jsou právě ty reprezentanty, sněmovní reprezentanti. A abyste mohl být prezident, nebo aby mohl být člověk, co se stane prezident, tak musí získat aspoň 270 hlasů od těch volitelů. Což je nadpoloviční většina všech volitelů. Funguje to tak, že se volí se v jednotlivých státech, následně
ve středě v prosinci vyhodnotí výsledky a hlasy pošlou do Washingtonu, kde 6. ledna se sejde, obě ty komory se sejdou, jak sněmovna reprezentantů, tak senát se sejde a předseda senátu přečte jednotlivě všechny jména a jak hlasovali. To se sečte a je známý tě zvoleb. Zjistí se, že buď je to víc nebo míň než 270 pro jedno, kdy se stane to, že nedostane jeden kandidát 270 hlasů od volitelů, tak nastává to, že následně volí pouze sněmovna reprezentantů a za každý stát je to pouze jeden hlas. To znamená, že najednou máte, každý stát má jeden hlas a kdo získá většinu, tak ten se stane prezidentem. To samé je u viceprezidenta, tam když se neshodnou a nedostane většinu, tak potom volí senát viceprezidenta. K tomu, abyste mohli být americkým prezidentem, tak je tam několik kritérií. To je to, že musíte být buď občan, musíte být občanství americký, nebo být narozen v Americe, musí vám být aspoň 35 let a musíte 14 let žít v USA. To jsou podmínky, abyste mohli být zvolený prezidentem. Ale zajímavost je právě ta. Zajímavost je ta, že vlastně vy nemusíte se do těch voleb nějak hlásit. To, že teďko u voleb máme Trumpa a Joe Bidena, to vzešlo z takzvaných primárek, které se konají před volbama. A to je to, že každá ta strana má v každém státě hlasování. Je to v každém státě trošku jiný, ale obecně to funguje tak, že vy jako volič přijdete, zapíšte se jako volič a buď se přihlásíte k republikánům nebo k demokratům a dostanete volební lístek a vy nejdřív vlastně jako volič té strany volíte toho člověka, kdo bude kandidovat na prezidenta za tu stranu. To znamená, že tam je třeba 10 kandidátů a ten, kdo v každém jednotlivém tom státě vyhraje a pak se sečtou hlasy a říkám, každá strana to má trošku jinak. Demokraté to mají trošku jinak a republikáni to mají trošku jinak. Nevím, jestli to chcete říct konkrétně. Konkrétně demokraté to mají tak, že v každém státu jinaký poměr hlasů těm voličům a ty se postupně sčítají stát po státě a kdo má nejvíc, a ten potom kandiduje jako hlavní kandidát na prezidenta. A u republikánů to je tak, že v každém státě získá někdo, ten, kdo má nejvíc hlasů v tom státě, tak získá jakoby všechny ty volitele toho státu a potom se rozhoduje na tom sjezdu, kdo získá jakoby víc států a těch volitelů. Pokud jste se v tom ještě neztratili, tak já budu pokračovat. Ale já říkám, ta je demokratická už hodně dlouhou dobu.
6, Utah 6, Arizona 11, tady je Montana, tam má 3, tam má jenom 3, to znamená, že sice to je velký stát, ale je hodně málo zaledněná, to znamená, že má jenom 3 a je to jenom pouze jeden hlas ve sněmovně reprezentantů a 2 senátory, jak jsem říkal, 2 senátory má každý stát bez ohledu na velikost. Ještě abych jenom upřesnil, tak ne u všech to platí stejně tak. Nefunguje to tak, že když vyhrajete volby v jednom státě, máte nadpoloviční většinou, tak získáváte všechny ty volitele. Ale jsou státy, jako je, myslím, že to je Maine a ještě jeden stát. Tam to funguje trošku malinko jinak. Neřeknu vám proč, to jsem úplně do detailu nezkoumal proč, ale tam je to trošku jiný. Za každý stát jeden hlas, ale můžou zvolit úplně koho chtějí. Z tří kandidátů, co mě největší počet hlasů. Ono to, že jsou vlastně nominovaný tou stranou, vůbec vlastně nic neznamená. To je jenom jako, že pro lidi, tak jako, ale
jeden z nich, většinou z těch kandidátů, tak jelikož republikáni měli většinu ve sněmovně, tak by pak oni zvolili toho třetího kandidáta, který vůbec nekandidoval, respektive úplně třetí osobu. To by bylo něco, co se ještě nikdy nestalo a bylo by to teda docela zajímavé. Následně lidi volí v každém státě svý volitele, svý jako představitele, ty, co budou toho prezidenta teprve volit. A v každém státě je to jiný počet, ale ty volitele nejsou, velké části nejsou vázaný tím hlasováním. Ale je logický, že když je to představu jako u nás, by to bylo tak, že v každém kraji by se volila strana a ta strana pak volila prezidenta třeba. Tak je třeba jasný, že já kdybych volil TOP 09, a oni měli svého kandidáta, tak je jasný, že nebudou oni volit potom Zemana, protože prostě je to úplně jinde. Ale budou volit svého kandidáta, což je jako jasný. Moc se to nestává, že by někdo přešel na druhou stranu, nebo se zdržel, nebo tak. Ale zdát se to může. A je to docela zajímavý. Ale pak následně teda ten kongres volí prezidenta. A když dostane alespoň 270 hlasů z těch 538, tak se stane prezidentem, když nedostane 270 hlasů, tak se vemou tři kandidáti, kteří měli největší počet a rozhoduje sněmovna, každý stát dostane jeden hlas a následně zvolí prezidenta. Pak viceprezident, ten musí mít úplně stejný kritéria na zvolení, myslím ten věk, občanství a že musí bydlet v Americe 14 let, úplně stejný, protože vlastně viceprezident je takový náhradník, když se třeba například nezvolí prezident, tak místo něj jde do úřadu právě viceprezident. Nebo například, když se něco stane prezidentovi, tak například Kennedy, který byl zavražděný, tak následně potom vlastně jmenován prezidentem viceprezident. Takový náhradník vlastně. Já jsem to moc nenapsal, co? To by tam ještě mohl dopsat. Asi nic. Myslel jsem, že budu trošku víc psát. Jinak teda volby jsou 3. listopadu. A jak říkáme to na 4 roky. Na rozdíl od nás, kde je to 5. Jo, a ještě zajímavost nějaká. Americký prezident může být volený pouze na 2 období. Což může vypadat jako, že to je stejně jako u nás. Ale u nás, jestli víte, tak u nás může být klidně dvakrát, pak vynechat a pak může být znova klidně dvakrát. U nás je to, že nesmí být víc než 2 po sobě. V Americe může být jenom 2 za celý život. Ale není to tak dlouho, co tohle to bylo, protože například Roosevelt. V roce 1944 byl zvolený celkem 4x prezidentem. Ale od roku 1951 je pravidlo, že může být pouze 2x zvolený prezident.
Já jsem pak četl nějaký různý takové zajímavosti o prezidentech. Například ta, že vlastně v historii prezidentů amerických byl pouze jeden prezident, který byl rozvedený, jinak všichni měli buď měli manželky první, anebo byli nezadaný. A vlastně Donald Trump teďko je první prezident, co má dokonce dvě ex-manželky. A vtip na tom je to, že Donald Trump má víc ex-manželek, než všichni předchozí prezidenti dohromady. Jo. Jak jsem říkal s tím, že vlastně Donald Trump dostal méně hlasů než Hillary Clintonová, tak zajímavost je právě ta, že pět prezidentů pětkrát se stalo, že měl právě soupeř člověk, který byl zvolený prezidentem, tak měl méně hlasů než jeho protikandidát největší, což je zajímavý. Se stalo pětkrát a desetkrát se stalo to, že prezident, co byl zvolený, neměl nadpoloviční většinu všech obyvatel. To znamená, že mu vzali hlasy i nějaký další kandidáti z jiných stran, jakoby teda. Což je docela zajímavý, že dostanete méně hlasů celkově. Je to, jako, je to zajímavý. Asi by ten svět dneska vypadal trošku jinak, kdyby se volilo tak jako u nás. Teoreticky. Nebo svět, hlavně Amerika, by byla trošku jiná. Tady prezidentské zajímavosti. Sídlo prezidenta bylo dříve v New Yorku. Do roku 1780 nebo v roce 1789 bylo sídlo prezidenta v New Yorku. V roce 1790 až 1800 bylo ve Philadelphii. Od roku 1800 je to Bílej dům až do současnosti. George Washington v roce 1793 pronesl vůbec nejkratší inaugurační projev v historii. Znáte to, ten inaugurační projev je takový ten projev u toho, v tom předtím Bílém domem, kdy předtím je taková ta velká zahrada, kde se schází vždycky strašně moc lidí. V roce 1800 dva kandidáti, Thomas Jefferson a Aaron Burr, získali stejný počet volitelů. Získali stejný počet volitelů a sněmovna reprezentantů volila až při 36. hlasování zvolili prezidenta. A bylo to až o rok později. A zajímavostí bylo, že nakonec teda vyhrál Thomas Jefferson a Aaron Burr po celou dobu v tomto úřadu, on teda nakonec byl viceprezident, ale celou dobu v tomto vyzýval prvního amerického ministra financí Alexandra Hamiltona na souboj, který se odehrál 11.7. roku 1804. Měli souboj střelecky a ono postřelil tak, že ten Hamilton, ten minister financí, umřel. Což je nepochopitelný vůbec dnešního pohledu. Jinak jsou, dokonce jsou i zajímavosti v tom třeba, že například se ty pozice hodně dědily, to třeba například Bush. Znáte prezidenta Bushe, kdy byl vlastně otec a syn byli prezidenti a následně potom v roce 2008 kandidoval dokonce bratr toho mladšího Bushe. Teda nakonec nezískal ani podporu strany, že nebyl ani hlavní kandidát. Roku 1837 byl Martin van Buren prvním prezidentem, který se narodil jako Američan. A do té doby byli všichni, před ním přišli na svět jako britští kolonisté. Ale Martin van Buren byl prvním prezidentem, který se narodil přímo v Americe.
byl v roce 1865 zavražděn hercem Johnem Wilkesem Boothem. No tak jo, přátelé. Snad jste z toho něco pochopili dneska, doufám, že jo.